Ahoj, já jsem Radek Vůš. Celý život se pohybuje okolo sportu a dnes si ukážeme, jak asi co nejjednodušším a nejvíce podceňovaným způsobem zabojovat proti únavě. Únava je přirozený projev organismu na každodenní životní situace, který se projevuje úbytkem energie a ztrátou motivace. Únavu můžeme rozdělit na fyzickou a duševní. Dále je také můžeme rozdělit na akutní, kumulativní a chronickou. Ta akutní je po náročné fyzické aktivitě, tréninku, nepříjemné životní situaci či stresu. Kumulativní, zjednodušeně nashromážděná akutní únava, se kterou se člověk zvládá vypořádávat. Jako poslední máme únavu chronickou. To je dlouhodobé přetěžování organismu, často jak fyzického, tak duševního rázu, které vede k problémům jak s pohybovým aparátem, tak psychickým. Jak ji lze ovlivnit? Zdravým životním stylem, dobrou fyzickou a duševní kondicí. Zaručeným receptem na vaši únavu je určitě spánek. Spánku málo kdo v dnešní době přikládá dostatečnou pozornost a stará se o to, aby byl v potřebné kvalitě. Podle řady odborníků je spánek neustále považován za nejlepší zdroj regenerace, který je navíc zadarmo. Nyní si řekneme pár tipů na jeho zkvalitnění. Najděte si pravidelnost spánkového režimu, choďte spát v temné a chladné místnosti, vyvarujte se zapnutým elektrospotřebičům, jako je například televize, a určitě nechoďte spát s plným žaludkem. Proti únavě bojujeme také správnými stravovacími návyky. Zaměřil bych se na pravidelný stravovací režim, například 3x denně, který nebude tolik zatěžovat vaše trávení a nebude bránit vašim dalším aktivitám. Právě jsem v areálu Za Májem, Mladé Boleslavi, a pojďte se mnou podívat, jak skvěle si tady můžete zacvičit. Dneska jsem si tu parádně zacvičil a příště se tu třeba spolu uvidíme. Ahoj!